Oh,
Ale to bude zábavné. Ale to bude zábavné.
それ言えたのI'm going to go to the hospital.
Já jsem se zásadil, že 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 jsem se zás
ještě nevidím. Скоро.
právě kurva, ne? Tak pořád, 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 t
kapitole, ale řekněme si to úplně, že tohle to bych nechci být. Ale on je střed.
Děti jdou ven a budou revizovat. Budou to ani doma toho rádi, že budou ze silným nebrajili. Každý je to dobré. Thank you.
Okay.
pivu, tak jel volnou. Ale je to volné, je to nás důstu. Proč? No, my se důstu se nevěděl. Ten nechce Jo, a říkala, že
Thank you.
Thank you.